tam mám ještě jednu další novou postavu, jestli si vzpomeneš. To je Boba taková jeho. nezapomenutelná. To je přesně to nové, o čem bychom radši nevěděli. Jo, jo, to nové. Už to ani není člověk. Je to entita. Jak jsem vždycky říkala, že v ulici je entita jménem Mario, tak tady je entita jménem Kráťas. Nebo... Kráťa si říká. Prostě Kráťa, no. No. To je neuvěřitelný. Já jsem se ale těšila, že bude Martin Dejda v ordinaci. To přišlo zajímavý. Ale je to teda hodně šílený. Od prvního momentu, co tam vstoupil, tak jsem si říkala, oh bože, ne. Oni mají asi málo starostí. Jinak Kráťa, ale Kratochvíl starší, je otec Vojty Kratochvíla, který se tam teď zjevil, protože se rozvádí se ženou, vyhodili ho z práce a tak se nakýboval k milému Vojtiškovi a Radunce do rozestavenýho bytu. To je super, že prostě nejenom, že stavějí, ale ještě tam mají prostě tchána, no. A kdyby to bylo normální tcháno, on si tak furt zpívá, je takový veselý, do všeho se cpe, teď tam zničil prostě odpad. Prosekl vodu nebo co? Jo, ale ještě než to udělal, tak už tehdy vypadaly ty kulisy, že se rozpadnou. Ještě no, před tím, do toho žádnou. No a dokonce je to takový super doktor, že jo, pozná podle, já nevím, modřiny, že milujete bondáž, jo, a že vás to může ovlivnit zdravotně, tak jestli provozujete bondáž, tak si prosím vás dejte pozor, protože při operaci to udělalo strašnou paseku. No, nehledě na to, že on má takový své rázný metody, což není úplně na škodu vůči dětem. Je to osvěžující svým způsobem, ale je to trochu přepálený. Jo, vůči těm dětem je to asi fajn. Jo. On je takový clown, má hrozně moc převleků a takový spíš jako šašek, který dělá si ze sebe srandu. A na druhou stranu ty děti se ho fakt nebojej. Bych se možná bála. No, přesně. Jako, asi pro ty děti je to fajn, ale ty dospělí si říkají, pane bože, co to je? Chudák Eda toho málem kleplo teďka z něj. Já jsem si říkala ještě, že už má nový srdce, jinak jo, to je tam pravda. Umřel na místě. Protože pan Dejdar, jo, teda pan Kratochvíl starší, tam vletěl jako Batman nebo co, ještě s kouřem. Jo, prostě. A že je to návštěva z balety Kraťason nebo co, já nevím. Dva světelný meče, to bylo fakt neuvěřitelné. Jako smála jsem se, ale zároveň se si říkala chudák. No, tohle tak. Fakt nečekal a tohle to si myslel, že tím udělá dojem na Billu. Tam myslím, že by koukala úplně stejně. Ta by ho možná i seřvala. On Eda je ještě slušný. Přesně, já bych pochopila, že si to tam vezme třeba sebou. A přijde normálně na ten pohovor a řekne, hele, mám takový a takový metody, můžu vám něco ukázat, ale to, že tam vletí prostě takhle... Na konci třeba, že jo? A ne, no. Na začátku, na úvod prostě, pak už si myslím, že ho Eda ani neposlouchal, jestli ne, vůbec něco říkal. Ten byl v takovém šoku a byl jenom, pane bože, odejdi. A pak byl jako na to bylo, no, tohodle pána nepřijmeme. Ne. Toho nikdy. Ale stejně si myslíme, že ho přijmou, že jo? Asi to bude chtít, asi to bude chtít ještě nějaký případ, který on prostě zázračně vyřeší, že jo? Ale na druhou stranu si myslím, že obsazení super nápad, protože s Vojtou si jsou docela podobný. Mají takový ty vlásky stejně nakudratěný, no. Jo, to je pravda, no, mi nedošlo. A dali mu brejle, takže zase vypadá trochu jinak než v různých jiných rolích, že jo? Hlavně ho potřebovali odlišit od Ozáka, ale to si myslím, že je splněno už tím, že nemá paruku. Myslím si, že to bude ještě zajímavý, že se tam ještě nějakou dobu zdrží. A zajímalo by mě, jestli se tam třeba objeví jeho zákonitá manželka, s kterou se teď jakoby mají rozvádět. To je pravda, no. My jsme teda údajnou Vojtovu maminku viděli jenom letmo, kdysi dávno na jeho svatbě s Bibi. Ale je možný, že třeba teď uvidíme nějakou naplno postavu. Možná to bude zase jiná maminka. Hlavně jsme se bavili, že dřív tam vlastně o těch rodičích moc nemluvil a že tam spíš mluvil o nějakých tetičkách, tetička tam z Liberce, i vystupovali. No. A já jsem to teda neviděla, ale vím o nich, že se o nich pak mluvilo, že jel do Liberce, jak, jo, i když jo. Měl nedávno ty problémy kvůli těm jo, vyměněným vlastně práškům, já. Tak tam nějak jel, nebo chtěl jet.
A tak jsem si myslela, že by bylo dobrý, kdyby se to tam ještě nějak zmínilo, že jo. Když poměrně nedávno ještě existovali, tak by měl buď ten táta říct, že ten tam teď vytahuje historky z dětství. Jak jeli v tramvaji a nevím co všechno. A jak chtěl zmrzlinku, tak já chci slyšet ještě něco, co nám to naváže na ty tetičky, že jo. Něco jako, a já vím, že jsem s tebou nebyl, tehdy s tebou byly ty tetičky, a jestli jsou to jeho sestry nebo sestry té matky. Chci prostě vědět nějaký background. Nebo minimálně, co je teď s nima. Jo, jestli ještě žijou báby. Přesně tak. Jako sice posledně ta jedna faní se bála, že má rakovinu, zjistila se, že to jsou hemeroidy. Ale takhle jo, třeba přesně, tak mohli by se vrátit. No, a trošku to tam rozjet. Ne, asi. A nebo aspoň teda přesně zmínit. Mně se hrozně nelíbí, když zapomínají na nějaký postavy, který s tím souvisejí. No. Víte, co si budem povídat, já chápu, že Sucháč už je starší osoba, ale na Maxa zapomíná poměrně často. No tak to už senilní, víš co? No. Teď se ho taky spletli s dědečkem, že jo? No, to je pravda. A to bylo super, to jsme přece tehdy i chtěli, aby spojili Leoška a Sucháče jako dva táty s malejma dětskama, tak se nám to splnilo. Jo. A ještě si je pletou s dědečkama, to je ideální, fakt to bylo vtipný. Potkali se na hřišti a s těma maminama si tam povídali o tom, jak uspávají děti a že Pavlíka uspí jenom dechovka. A to je zase hezký, že si na to vzpomněli, protože to jsme tam i viděli. To bylo hrozný teda, ale... A zase super, že Sucháč to pak hned zkoušel a zkusil ten K-pop, že on teda říkal korejský pop, ale my jsme to pochopili. Protože ten poslouchá Hanička dlouhodobě, což si myslím, že je taky docela osvěžující prvek v seriálu. A je pravda, že je to i dost reálný, protože děti v tomhle věku to teď jdou to dost. Frčí, no. Já si pamatuju, že když jsem byla já v pubertě, tak to teprve začínalo, tak proudit sem. Tak teď už to je prostě populární, no. Jo, jo. Máme rádi, když scénaristi nezapomínají na starší postavy, tak jednou jsme tam teď zase měli. Sice to bylo dost odfláklý, ale jsem ráda, že to tam bylo, že se to neposlalo jen tak do autu. Rozehráli tam party, vrátí se nám Pusáč. Ano. A dohráli ji dokonce. Úspěšně. Sice trapně, ale úspěšně. Opravdu proběhl nám tam ten super závod, na který jsme se těšili celou tu sérii, hlavně jsme doufali, že už to bude z krku. Byla to taková scéna z romantického filmu, kde se to všecko zdramatizuje a zároveň vyřeší dohromady. Ano, ano. A byl tam ten Pusáč a vtipný, že teda ani nezávodil. On tam jenom kibicoval ten svůj tým, ale Darinka taky, takže je to vlastně fér. To jo, ale od ní to čeká člověk, protože ta byla přesně. Jo, na podpatkách paní ředitelka v kostýmku, ale on se prezentoval jako pořád takový ten sportovec a jontový nápoj, poprosím, a tohle a tamto a půjdu na dotope tady před váma. Tak jsem čekala, že se slíkne aspoň do tílka, on tam seděl jenom, no, jako dědek. No jo, no, nebo že by dali nějakou speciální disciplínu pro ně, nebo víš něco? Jasně. Tak to jenom seděl a byl, a můj tým vyhrál, Ale tak přejme mu to, no. Ale vlastně to byla jen taková kulisa, že jo, aby se mohli Vilík s Evou zase usmířit, nejdřív rozhádat a pak usmířit. Ona si chudinka ještě musela vyvrtnout kotník, aby to bylo dokonáno, ale zase mohli jít díky tomu nosit v náručí, což asi je sen každé ženy, nevím, no. A Vilík byl jako konečně, tady ukážu svoji sílu. Dokonce to zaběhl i s ní, takže to je obdivuhodný. No hlavně, když vůbec netrénoval. Super. A pak ještě tam byla taková odbočka s Bobánkem a s Darinkou, u kterých to vypadalo, že se snad nedají dohromady. Ona dokonce už mu tvrdila, že jí stalkuje a že už ho nechce nikdy vidět a on jí poslal ještě tu poslední kytici. A mně se teda líbilo, že ona se k němu vrátila. V podstatě už jenom díky tomu gestu, v podstatě jí to spíš poradila kamarádka, ale dobře. Ale tu kytici dala Evě a Vilíkovi a pak jsme tam viděli, že to vlastně byl celou dobu jeho plán, že chtěl mě dát dohromady jak sebe, tak Vilíka, že jako takový. A když nevídeme my dva, tak to dej aspoň jim, oni si to zasloužej, že Bobo ukázal opravdu, že je polepšenej na 100%, má duši.
No a karma, že jo, zdarma, tak za odměnu dostal prostě paní ředitelku zpátky. Jasně. A koukali spolu na hvězdy a romantika a tak dál. Tak uvidíme, jak dlouho jim to vydrží, no. Každopádně byl to takovej ten sladkobolný závěr celý tý sezóny bývalý. Všecko se tam tak nějak uzavřelo. I jsme si mysleli, že bude nějaká letní pauza. No, a ona byla jenom týden. Týden, no. Jeden týden nevyšel díl a to byla pauza. Tak to je velký, no. Já na jednu stranu chápu, že Vojo nemá důvod mít letní pauzu, protože může fungovat pořád, ale u té ordinace to byl vždycky takovej zvyk, že jo? Mm-hmm. Že prostě byla ta pauza. Je to takový nezvyklý pro mě a fakt jsem se těšila na to, že si odpočinu chvilku a teď jsem zase do toho hozená, sice je to no, super ty dílový linky. Ale zase i fakt, že člověk získá takový odstup jo. A pak se koukal zase svěžíma očima na to nové, co přicházelo, ale teď člověk tak plynule navázal a vlastně no, tak... Vlastně tam nemusel ani ten závěr nějaký bejt, jo, protože tenhle ten závěr většinou slouží právě k tomu orámování té série. Mm-hmm. A přece, když přestupovali na Vojo a pak když měnili to schéma vysílací z těch dvou v slotu na jeden, a ještě to měnili snad na pondělí, že jo, z čtvrtka, No. Tak tehdy tvrdili, že to vlastně tomu seriálu prospěje, že to bude mít takovou větší konzistenci, větší rámec a všecko a potom prostě jedou jakoby pořád dál, tak já nevím, nerozumím tomuhle rozhodnutí moc. No, třeba tam ten časový odsun nějaký je, ale rozhodně není velký. No jasně, no. Teď nám tím pádem přijde, že se Valerie vrátila hned, ale třeba tam uběhla nějaká doba. Na druhou stranu pak to zase nekoresponduje s tím, že Tonda už se připravoval na tu maturitu. To znamená, že to musí být někdy v květnu, ne? No, maturity bývají v květnu. A teď maturuje, takže tam se a Valerie měla do té práce nastupovat v lednu, to znamená, no, že ona byla třeba 4 měsíce pryč, co si myslím, že tak odpovídá. Ale kde my jsme byli ty 4 měsíce? No. V jakém vesmíru se sakra ta kamenice nachází? To už je fakt jiný časoprostor. To znamená, že my už jsme teďka v ordinaci o rok vlastně pozadu, nebo ordinace je o rok napřed, před náma, ano, před realitou. Protože teď už je tam květen 2025. To jak je to možné? Já nevím. Asi někdo objevil stroj času a nechce to moc dávat najevo, ale občas se objeví nějaký náznaky. Cestování časem já mám ráda, to by mi vůbec nevadilo, kdyby se tam nějak objevilo. Návrat do budoucnosti. Tak samozřejmě, já myslím, že Kráťa ideální adept. A to je pravda, no. Já bych se ani nedivila, kdyby za to mohl on, kdyby mu tam přitáhl nějaký super schopnosti a byl jako... On tam narušil to časové kontinuum. No, přiletěl z planety Kraťason, nebo co? Tak... No, myslím, že ten díl, co vyšel teďka v pondělí, pro vás už to bude asi minulé nebo předminulé pondělí, tak se jmenoval Doktor z Marsu, tak to no, na něj dost tak... sedí. Teda... Ale ani nevím, jestli to mělo být vyloženě na něj, protože myslím, že to tam ani nikdo neřekl. To je zase další věc, kterou jsem vyčítala už jednou. Dřív to bylo tak, že tam vždycky ta replika padla, proto se tak ten díl jmenoval. Kdysi dávno tam byl Jiří Langmajer s Ivanou Jirešovou, no, tak to bylo třeba Hvězdičko něco, jo, protože Ivoný to tehdy řekl. No a teď to prostě podle mě házej do umělý inteligence, ne? No. Jak mám pomenovat díl. Asi tak, no. Teď tam byl i přece nějaká schoda, že se dva díly jmenovaly hrozně podobně. Jo, jo, byl to nějaký falešný doktor a ještě jednou to bylo hodně podobný. No, a falešný a falešný doktor, jo, něco jo. Takhle, no. Že... Jo, a bylo to asi, já nevím, 5 díl od sebe a obojí se to točilo kolem tehdy Boba a jeho neatestace. Už taky je blbost, jo, ale tak to už máme za sebou, no. Už je zase doktor, je to dobrý. Dostal po milion tý příležitost a už se teda polepšil, no. Už dokonce, jak rozumí i Patrikovou varlatu. Já nevím. Ale to byl třeba strašný cringe. To jo. To já upřímně na jeho místě, když bych to viděla toho Bobona, tak bych byla, ne, radši zavolejte mýho tátu, prosím. Jasně, já nevím, proč se ošíval u svýho táty, když jsou zvyklí, ne? Co a zrovna Leoš je takovej jak v klidu. Jo,
ten by nedělal, hej Patriku, tohle jako kolem něj dělá tanečky Darina, že on by prostě řekl, hele, dojdi si s tím někam a bude to dobrý prostě. Mně přijde, že on se ho prostě snaží víc normálně, i tehdy, kdysi dávno, když ještě byl s Táňou, respektive nebyl s Táňou, že jo, ale byli spolu jako pořád úředně jako manželé, ale on se vrátil z toho Baltimoru, najednou zjistil, že ona už se začala s Vojtou a jak se servali a on si zlomil tu ruku. Tak taky jediný, co on řešil, Patriku, a jako to si neslyšeli, že si chirurgové mají dávat pozor na ruce, nebo jako tak, ale neřešil ani tak to, že no, budu ti promlouvat do duše, že jsi serval, nebo tak, ale řešil jako tohle, co by ho ovlivnilo do budoucna. No, on Leošek nebude zase tak špatný táta, no. On bude dobrý, no. Vidíme, co Pavlík nám na to řekne. No, já se hrozně těším, doufám, že to nezahodí. Mohli by tam obsadit pak nějakého Pavlíka, co bude hezky mluvit a to bude Éro určitě. To jo, on už teďka, podle mě je to zase jiný dítě, že jak tam říkal sucháč, že by ho nepoznal. No. A já jenom, proč asi? Ty to ne, fakt? Hezky nám to tam nahodili, tu udičku, no tak můžou pokračovat klidně tímto směrem. Mě by teda do budoucna ordinace zajímalo hlavně, jak to bude fungovat. Co se týče Valerie, Sucháč, Zdena, jak se to tam rozhraje. A potom ještě chci vidět, jak se k Valerie bude chovat Táňa. Jo. Protože oni se tam Táňa potkala se Zdenou a byli takový přátelský, ale ona ta Zdena odcházela s takovým, no ona jinou maminku nemá a ta Táňa na ní koukala a tak jako se divně zatvářila. Jestli ona tý Valerie nevolala ještě. Ale takhle, já si myslím, že Táňa bude taková, protože Valerie z největší pravděpodobnosti přijede a bude jako, dejte mi dítě, já už ho chci. Ale myslím si, že Táně ji v tom bude podporovat, protože pro ní je hrozně citlivý i téma obecně dětí, tím, že o mimino přišla, tak to, ale myslím si, že se jí bude snažit trošku natlačit do toho, hele, ale ta Zdena se o ní starala, už k ní má vztah, tak pojďte udělat nějakou střídavku, nebo něco. Jo, bude jí snad trošku držet v mantinelech, no. Já doufám, že se nepostaví na stranu přímo Valerie, ale že bude v nějakém středu. Jo, přesně. Doufám v to minimálně, no. Že bude fakt taková ta pravá kamarádka, že ne, jsem 100% na tvojí straně, ale ta, hele, já tě podporuju, ale zase podívej se na tuhle perspektivu. Jo, měla bys být Zdeně vděčná, protože starala se o tvoje dítě, který jsi tady nechala ze dne na den. A odjela si do pryč a nikomu si nic neřekla. A měla by říct hlavně, že to bude lepší i pro ní samotnou, pokud no, se dál pracovat. Tak. Nebo jako, jak si to teda Valerie představuje, no, že se jako vrátí, nebo... To je no, pravda, no. No, každopádně, pořád jsou tam otevřená ta dvířka pro tu chůvu s rolníčkou. A pokud se chytí miminko Bibiny, můžou chodit zase spolu na pískoviště. Ale ne, ona by mohla Bibina mít tu chůvu pak. Jo, Feng Shui. Ty teorie, tyhle ty... Indigáček. Indigo aura. Ona by prostě podle mě ocenila ten přístup té paní. A možná by to vedlo k docela vtipný scénám. A ta chůva by se mohla dát dohromady s Kráťou. Oni jsou stejně šáhlí. Ona by si ho mohla vzít domů, protože já hlavně nechci, aby zůstával u Radky s Vojtou. Ale představ si ten jejich domov. Na jedné straně tam takhle visejí ty Kráťovo masky, na druhé straně ona tam s těma vonýma tyčinkama. To musíme tady do té zóny dát, víš, ty světelný meče, to tady by to kazilo tu auru a... A pak on by začal zpívat takový, ale kašli na to, kávu si osladím o trochu. A ona by tam začal s tím zvonečkem. Takže opět jsme vám dali inspiraci, milí tvůrci, doufám, že se poučíte, ale ne, děkujeme vám za krásný teďka dějový linky, jsme natěšený a jsme zvědaví, co bude dál. A máme ještě nějakou otázku pro naše posluchače? Tak nás by zajímalo, co vy, diváci, říkáte na novou postavu jménem Kráťa, jestli je to pro vás taky takový bizár jako pro nás, nebo jestli se vám to třeba líbí, že ne? Třeba je to pro vás vtipnější než pro nás. To je dobrý týpek, zpestření. A já se zeptám, kdo by měl mít ještě další dítě, aby tam nebylo těch dětí málo. No. To je pravda. No a aby to bylo všecko vyrovnaný, tak když ještě, kdo by měl mít další dítě, tak ještě kdo by tam měl další umřít. Koho si dáme na deadlist?
Já mám nějaký favority. Tak jo, děkujeme moc, že jste nás poslouchali, dejte like anebo odběr, abyste nepřišli o další díly, které se budou týkat ordinace a nebo dalších seriálů. Děkujeme a mějte se krásně, ahoj! Ahoj!